Bylo to skutečné. Doopravdy se to stalo. Ta bestie zautočila na každého, kdo se k ní přiblížil, a pronásledovala ho kdekoliv, dokud ho nelapila. Pokud pocházíš z Říma a slyšíš po nocích podivné zvuky, víš moc dobře, o čem tu mluvím. Avšak jestliže jsi cizinec a pocházíš z okolních, ne-li dalekých zemí, prosím, nech mě povyprávět, jak to celé začalo. Tenkrát jsme se s naší skupinkou kamarádů procházeli mírně při opilí po ulici za Trattoriem, čvanili jsme o tom, jak budeme den ze dne bohatnout a naše budoucí rodiny si koupí bydlení v těch lepších čtvrtích. Procházeli jsme přes jeden můstek, který nemohl být delší než 5 metrů a byl zakulacený, aby řeka pod ním mohla volně protékat mezi domy. Následně se jeden můj kamarád otočil o 90 stupňů na západ, jen aby nám mohl při opilým tónem říct: Ale, tam je žirafa! Všichni jsme se začali chechtat, poněvadž nám to připadalo vtipné, jakým tónem tu frázi pronesl. Pak se na to zadíval i zbytek mojí party, včetně mě, a ačkoliv to bylo zpočátku velice neuvěřitelné a bizarní, opravdu se v říce mezi domy pár metrů od nás na můstku věsila obrovská žirafa. Myslel jsem si, že za to mohlo to víno, avšak jeden z mých přátel se k žirafě přiblížil až na okraj můstku. Netuším, co si o tom mysleli ostatní. Celá situace byla tak pokřivená a pofidérní, že v té chvíli bylo cokoliv nepředvídatelné. Kamarád zavolal na žirafu. Hej, Berto! Co tady pohledáváš uprostřed noci? Všem se nám vrátila pozitivní nálada a opět jsme se začali smát. Svedl jsem to znovu jen na to víno. Můj kamarád se chystal na žirafu zahulákat po druhé, ale smích už nás přešel. Berto, příště platíš ty? Znovu jsem si ještě pár chvil myslel, že za to opravdu mohlo jen víno. Ovšem dokud jsem si nevšiml drobné změny. Žirafa, nebo spíše ta věc, stála předtím zadem k nám, ale nyní zírala svýma prázdnýma bílýma očima na mé kamarády. Ren, jeden z mých přátel, si toho také všiml a potichu zašeptal. Až řeknu tři, poběžíme kupředu. Přikývl jsem, protože v tu chvíli byl velmi znepokojený. Ostatní také souhlasili. Ps. Dva. Rozběhli jsme se do přední uličky, která vedla starou čtvrtí. Než můj čtvrtý kamarád cíl zahřvat tři, ta věc k němu v rychlosti větru natáhla svůj dlouhý kostnatý krk a asi si umíte představit, co se stalo dál. Nicméně ani toho nezastavilo. Jakmile našeho přítele spolkla, přesunula se na nás. Přeskočilo to malý můstek a začalo nás to pronásledovat. Běh té s rudymi z obrovské většiny připomínal pavouka. Bylo to opravdu rychlé a umělo to lézt po stěnách okolních domů. Když jsme se dostali na malé italské náměstí, uvědomili jsme si, že nás ta zruda ztratila. Po 5 sekundách přání se však to ohyzné stvoření znovu objevilo, přeskočilo z domu, na jehož stěnu jsme byli nalepeni, na střechu protější řady. Nevidí nás to. Myslím, že bychom měli jít opačným směrem. Navrhnul jeden můj kámoš. Chystali jsme se všichni tři otočit a pádět zpět k tomu můstku. Aby si bestie myslela, že je na správné stopě a my se naopak dostali na nám známou cestu, asi čekáte, že nastal pro nás nějaký další zvrat. Ale z vlastní duše mohu čestně říct, že nám štěstí ten večer spíše hrálo do karet. Na náměstí si na lavice jeden muž rozhodl zapalit doutník. Pravděpodobně tu bestii neviděl, jelikož zíral jiným směrem, což byla z jeho strany obrovská chyba, i když si myslím, že se té bestii nedalo nijak ubránit. Při zpětném útěku jsem jen zahlédl, jak byl zašlápnut i s lavičkou a rozžvíkán tou nepřirozeně pokřivenou tlamou připomínající žirafu. Dostali jsme se bezpečně domů a šel jsem sám druhý den nahlásit nebezpečí na policii. Pověděl jsem jim i to, že jsem si ten večer dal s přáteli víno a také, že dva lidé byli při té scéně zabiti. Samozřejmě věřili, že jde jen o souhru náhod a větší množství alkoholu v krvi. Prostě vyvolal silné emoční halucinace a falešné vzpomínky. Avšak i přesto věřím, že se to skutečně stalo. Nevěřil jsem těm policajtům,
že můj kamarád spadl opilý do řeky a zlomil si vaz. Nevěřil jsem jim, když mi říkali, že muž na lavice byl přepaden neznámým útočníkem a lavička se pod náporem obou propadla.